15. září se v knihovně opět po roce konal bláznivý pětiboj. Pro děti bylo připraveno 5 disciplín, mezi které patřilo například stříhání odměny se zavřenýma očima, foukání do míčku, házeli vlaštovkou, házeli na cíl a poslední byla pro některé opravdu těžká. Celkem se pětiboje zúčastnilo 35 dětí. Sdružení baráčníků zpestřilo nedělní tropické odpoledne dětem v podobě pohádkového lesa v Perštejně. Děti s rodiči museli vyluštit písmenkovou křížovku. Za správnou tajenku dostali špekáček na konci trasy. Hned na startu se děti mohly projet s vodníkem a pirátem po rybníku. Vlk nesnědl babičku, ale několik koláčků, které také rozdávala čarodejnice. Kdo z dětí pohladil maskota baráčníků, byl odměněn bonbony. Na děti v lese ale také čekal hodný čert a přepadával je loupežník. A nyní uvidíte, které pohádkové postavy na děti po cestě čekaly. Dobrý. No, ručem, já tu jsem svěrtět koláčku dole. Děkuji. Já myslela 3 babičky. Babičky jsou. Vy jste taky neviděla Širokýho, abyste takýho? Ne, neviděla. On se mi někde ztratili, oba dva. A kam mám jít, abych je našla? Jo, když dole nebyli, tak musí být nahoře. Tak já jdu nahoru. Tak jo, zkuste. A kdybyste je viděla, hnedka řekněte, že na ně čekám, že nikdy nevidím. Dobře, tak jo? Já to vyřídím. Děkuju. Nemáš se čeho bát, já jsem teď taky v pohodě. Dý den. Dý den. No a teď budeš v televizi, ty vago. Bacha na loupežníka. A na čerty. Tak loupežníky jsou loupáci. Tak už nemusíte nahoru. Kvůli bonbonům tam musíme. Ale už to, už jsme to uhodli. Už se to uhodli. Úplně jasný, Maxi pes fík určitě.
Není možný. Protože to tady je room size. Tady je a ne, room size. A jaký slovo na i? Vás dovolím všechny přivítat v naší krásné škole, všechny rodiče, maminky, tatínky, dědečky, babičky. Kdo chce být šikový a hodný? Všichni chtějí být šikový a hodný, nezdejte se za to, zvedněte ruku všichni. No, výborně. Thank you.